Best for Soil Solarizace Praktické informace Dobrý den, jmenuji se Miguel a pracuji v Almérii na jihu Španělska. Zde je metoda solarizace běžněji využívána a v tomto Best for Soil videu se naučíte, jak a za jakých podmínek tato metoda funguje. Solarizace půdy je metoda kontroly nemocí prostřednictvím dezinfekce půdy. Jejím cílem je proto přece tím snížit inokulum patogenů nacházejících se v půdě. Konečným cílem je dosažení snížení ekonomických dopadů nemoci po dobu alespoň jedné sezóny. Solarizace půdy zahrnuje pokrytí půdy, která byla dostatečně zvlhčena průhledným a tenkým polyetylenem, nebo specifickým plastovým filmem po dobu nejméně čtyř týdnů v období roku s nejvyššími teplotami a slunečním zářením. Tyto podmínky jsou nezbytně důležité pro úspěšnou solarizaci. Z toho důvodu není tato technika vhodná pro všechny regiony Evropy. Solarizace může dobře fungovat v oblastech se středomořským podnebím což znamená slunečná a horká léta, přičemž období od června do srpna je nejlepším obdobím pro účinnou solarizaci. Zájem o solarizaci začal v době, kdy pěstitelé a další odborníci zjistili, že při pokrytí půdy fólií dosáhly vyšších teplot než u půd nezakrytých. Přemýšleli, zda by toto zvýšení teploty mohlo stačit k regulaci patogenů v půdě zejména v intenzivně obdělávaných půdách. Za tímto účelem byly navrženy podmínky blízké pasterizaci spočívající v provlhčení horních vrstev půdy a zahřátí slunečním zářením. Hladina teploty dosažená v solarizovaných půdách ve středomorských oblastech během léta může být smrtelná pro většinu patogenních nematod a hub. Nejvyšších teplot okolo 45 stupňů C se obvykle dosahuje v hloubce 20 cm, hloubce, kde žije většina patogenů. Tím pádem může tato metoda snížit úroveň inokula v půdě pomocí teplné inaktivace patogenů. Smrtelný tepelný účinek solarizace může být kombinován s přidáním organické hmoty. To pak nazýváme biosolarizace a předpokládá se přidání organické hmoty do půdy před přidáním vody a pokrytím plastovým filmem. Biosolarizace kombinuje výhody slunečního záření s těmi, které jsou spojeny s rozkladem organických látek, což znamená produkci biologických sloučenin se smrtícím účinkem pro patogeny, nárůst nepatogenních mikrobiálních komunit a dalšími zlepšeními spojenými se zdravím půd a úrodností. Solarizace dosahuje lepších výsledků při kombinaci s aplikací organické hmoty. Jako zdroje organických látek lze použít živočišný hnůj, zelené hnojení, posklizňové zbytky nebo biofumigační plodiny. Existuje mnoho příkladů účinné kontroly půdních patogenů pomocí biosolarizace a solarizace. Nematody a houby byly rozsáhle studovány v laboratorních a polních pokusech. Mezi příklady patří patogení fusária na karafiátech, melounech, rajčatech nebo okurkách, plíseň papriková, fitoftorové hniloby, háďátko jižní, háďátko rovu javanika, vertesiliové choroby, kořenomorka bramborová, pyrenocheta likopersici nebo pratylenchostornej.